přátelé, vítejte u pořadu Gambleři a idiocie. Dnes večer se vydáváme na stopu člověku, který je přímým ekvivalentem gamblerství online, pana Jury z Brna. Pan Jura začal s ruletou na nejmenovaném serveru v domnění, že si jí vydělá peníze snadno a rychle, a to v pohodlí svého domova. My jsme se rozhodli ho navštívit. Čau. Ty prosím tě, zase si žiju ze picoviny? Já už za tebe ten nájem platit nebudu, kamaráde, to je naposledy. A vyzvedl to aspoň tu áviu? Ještě ne. Nevyzvedl? Ty jsi za úplně potrkaný nebo co, ne? Debile jakýsi. No, tady si aspoň náš dělujete sváčů. To má znamenat co? Jako řekněte mi, máte smysl tady jako jo, člověka vydržovat? Máte smysl? Nemá. Jako on tady nezaplatil pomalu, ale třetí nájem, když jste vždycky platili normálka spolu. Jako, rovnou můžu bydlet sám, nemám pravdu. Pan Jara měl pravdu, proto se od pana Jury odstěhoval. Za okamžik se setkáme s panem Jurou osobně, u nás ve studiu. Nikam neodcházejte. Potřebujete se rychle a střelbitě zbavit tabule čirého bílého skla? Pořiďte si střední kovové kladivo. A je to! Dnes večer na televizi TV 100 000. Akční thriller Zabiják ve 22:00. Dobrý večer, vážení přátelé, vítejte zpátky u pořadu Gambleři a idiocie. Nyní přivítáme u nás ve studiu našeho hosta. Pokud máte nějaké dotazy, můžete se obrátit v průběhu vysílání na naši linku 1 500 000. Ale nyní, dámy a pánové, pan Jura z Brna. Dobrý večer, pane Juro, berte místo. Pane Juro, jak jste se dostal k již zmiňované ruletě online? No hlavně na internetu, potřebuji nějakou vatu. A proč jste ji začal hrát? Protože ta stránka mě slibovala, že získám peníze snadno a rychle z pohodlí svého domova. Stačil jsem si všimnout, pane Juro, že vám ruleta přivodila několik tíků, zejména v obličeji. Zřejmě v důsledku psychického vypití. Co? Jo, z tohle. Vyhrál jste s ruletou nějakou částku? No, zatím ne, ale mám výbornou taktiku. A teď mi povězte, pane Juro. Ruleta vám vzala dlouholetého přítele Jaru. Je to pravda? No, je to pravda, no, ale já jsem mu říkal, že mu ty obě vrátím, jako. Řekněte popravdě, kolik jste v ruletě prohrál peněz? No, prohrát. Všem se to vrátí. Zatím to dělá nějakých tady 400 000. 400 000 je víc než dost, pane Juro. A máme volajícího. Gambleři a idiocie. Kdo je na telefonu? No to si já, Jara. Dobrý večer, pane Jaro. Já bych si jenom dovolil podotknout, že to není 400 000, ale 900 000, co on dluží mě. Takže to je 900 000, není to 400 000, pane Juro? Jo, tak vy jste si na mě zavolali Janu. Milí televizní diváci, z toho vyplývá jediné. Pan Jura je ještě větší idiot, než vypadá.